třetí místo Lukáš Štelc, druhé Lukáš Keller a první Milan Motálek. Gratulujeme. A títo borci na seba ušili jednu pas. Za sobotu rovnaké poradě, za nedělu rovnaké poradě v triede, ale absolutně v sobotu rovnaké a v nedělu to samé, takže každý bude odcházet so 4 pohármi. To se zvědavě všem dobou držet. Já myslím, že o rok přijdu s ruksakmi. Vlno, příště bych musel přijít taky s dítětem, abys to odnesl. A co si hraje? Před Penny Marketom jsem viděl vozíky zaparkované, možno by se hodili. Tak to nechte půlku na příští rok. Ty bude dělat ještě. Chlapi, povězte, keď budete mať dosť pohárov, my to stopneme. No, já už stačí. Ne, potom budeme. Jsem rád, že na to nejde pohárov. Sběratele pohárov. Fotky budou určitě zajímavé, jen chlapov za tými pohármi nebude velmi vidět. Gratulujeme v každém případě. Toto se nevidí každý den. Hodně úspěchů.